Ahoj, kočičko. No jistě, právě jsem se ubytoval. Já bych taky chtěl, abys tady byla, ale víš přece, jak je na mě premiér závislý. Hele, kotě, máš 9:30? Za chvíli začíná debata, já musím končit, jo? Uvidíme se zítra odpoledne. Papa, slečno Worthingtonová. Může to zůstat přes noc. A co pak jste nakukala manželovi? Až jedu do Felixtownu navštívit tetičku Rosie. Fantazie. Taková krásná vlahá noc. Neměla bych roztáhnout závěsy. Chudáček malá. Jaký pak chudáček? Lupič je to. Musíme zavolat policii. Policii? Policii volat nemůžem. Ale někomu to hlásit musíte. Máte pravdu. Ohlásím to...